Letecká záchranná služba, která je umístěna v areálu letiště Praha Ruzyně, je nejstarší v České republice a slouží nepřetržitě od 1. dubna roku 1987. Samotné umístění v areálu letiště nabízí pilotům a záchranářům hned několik výhod. Protože využíváme systém mezinárodního letiště a v případě například nepříznivého počasí je možnost přístrojového přistávání, tak jako to mají například letadla, takže to je velkou výhodou toho umístění. Bohužel tato stanice, jejíž posádka zde slouží nepřetržitě 24 hodin denně, je v neutěšeném stavu a nevyhovuje současným podmínkám. Zcela nedostačující jsou například zastaralé elektrické přípojky. Je v katastrofálním stavu, v podstatě se nejedná ani o stavbu, takže zde není možné provádět ani žádné jako revize těch sítí, které tam vedou a podobně. Dneska ty záchranáři si vlastně nemají ani kde uvařit kafe. Ta základna byla umístěna na to místo před 30 lety, což je opravdu velmi dlouhá doba, takže to prostředí samo o sobě není úplně komfortní. Vedení pražského magistrátu se proto rozhodlo pro zrychlenou modernizaci stanice, na kterou vyčlenilo 20 milionů korun. Dojde k nějaké revizi těch stávajících sítí, které tam vedou, postaví se tam ty nové, asi laicky řečeno unimobuňky, které budou prostě vypadat jak v nějakém novém století. A záchranáři, kteří tam samozřejmě čekají na ten výjezd, ať už jsou to piloti, záchranáři, lékaři, tak tam v tom zázemí můžou vyčkávat. Letečtí záchranáři z této stanice evidují 500 vzletů ročně. Nejčastěji zasahují v letních měsících u dopravních nehod nebo při záchraně tonoucích. David Vilček, Televize Praha.